Fotbalový klub Tachov uspořádal v sobotu 27. února před posledním přípravným zápasem zimní přípravy tiskovou konferenci, na které jsme samozřejmě s naší televizí nemohli chybět. A tak samozřejmě si myslím, že i fanoušci tachovského fotbalu si zaslouží, aby se něco o tom fotbale dozvěděli, protože hráli jsme hodně zápasů venku, že jo, prostě dneska je poslední příprava doma. Oni se aspoň tady tím pádem přes vás, přes média dozví nějaké informace o klubu a věřím tomu, že by to mohlo zvednout i diváckou návštěvu. Pro město samozřejmě je to velká věc, protože v Tachově se hraje třetí nejvyšší fotbalová soutěž. Město už dlouhodobě podporuje hlavně mládežnický fotbal v Tachově. Tomu se daří, protože i vychovaní fotbalisté jsou členy základního A týmu a teď dokonce, jak jsme dneska slyšeli na tiskové konferenci největší posila David Vaněček začínal s fotbalem v Tachově a přes Viktorii, Plzeň, Sokolov a další města se vrátil zpět do Tachova jako největší posila do třetí fotbalové ligy. Změny, které proběhly před jarní částí soutěže, byly napříč celým týmem. Tak nejdůležitější změna asi je výměna trenéra, odešel Stanislav Purkár, přišel Pavel Weigl, odchody hráčů Lukáš Hudec, Vajden, Honza Staněk, Karlovy Vary, Matěj Kravár, Sokolov a Vítě Hadlička, Viktorka Plzeň zpátky. Lukáš Hudec si myslím, že je tady hlavně místní a myslím si, že je to velice dobrý fotbalista, já jsem proti němu ještě hrával a myslím si, že to je opravdu dobrý fotbalista, takže ten asi nejvíc. Ale i ty kluci, co tady byli, tak si myslím, že byli všichni kvalitní, ale my jsme potřebovali udělat drobet jiný posty, takže to jsme udělali a říkám s posilama, jsme spokojeni. Příchody, takže David Vaněček ze Sokolova, Michal Mlynařík, Dominik Hradecký a Martinovka z Viktorky Plzeň a René Kropáček z Dynama ZČ Plzeň. Tak David Vaněček určitě za prvý má odehráno něco v lize, něco ve druhé lize, teď 8 let v Sokolově, takže já si myslím, že to je největší posila. Tak já jsem teď v Sokolově na podzim už neodehrám moc zápasů, takže jsem tak nějak s vedením a s trenérem se bavil, že ta šance by taková asi nepřišla, tak jsem se začal bavit, co by mohl být nějaký klub, byly tam nějaký Domažlice, Tachov. Já jsem tady z Planý, u Mariáne Kousek, už jsem v Tachově tady působil, bylo 10 let v Žáčkách, takže pro mě to rozhodování bylo celkem jasný. Další změnou je také výměna kapitána, kterým se pro jarní část soutěže stal Jan Matas. Tým si zvolil mě, já jsem rád, vážím si toho, je to pro mě čest. A co se týče těch změn, tak přišlo docela dost kluků, takže kádr se rozšířil, zkvalitnil. A myslím si, že je to pro nás jenom dobře, že bude i v týmu zdravá konkurence a všechno to směřuje k té záchraně. Tým je tedy kompletní, vedení je s posilami velmi spokojeno a všichni už netrpělivě čekají na jarní část soutěže. Samozřejmě i s novým stylem hry. Největší změna je v tom stylu té hry, že tady trenér Pavel Weigl po nás chce, aby jsme už od obránců hráli konstruktivně a nesnažili se to jenom zbytečně nakopávat a hrát takzvaně na náhodu. Tak já chci určitě, aby jsme hráli víc fotbal po zemi a prostě už od golmana, aby jsem chtěl, aby jsme to jenom nekopali dopředu a hráli jsme drobet víc útočný fotbal. Trenér říkal, že už chce hrát fotbal nebo že hodně chce hrát ofenzivně. Já si myslím, že nejsme úplně v takové pozici, že budeme hrát ofenzivně, protože ta třetí liga bude boj. Navíc tady hrajeme o záchranu, takže první měsíc, já nevím, 4-5 zápasů bude hodně o bojovnosti, ale samozřejmě ty typy, i co přišli kluci, tak jsou hodně fotbaloví, ale zase vzadu máme kluky, který umí přitvrdit, myslím si, že si to sedne a že ta kombinace těch fotbalistů je tady správná na to, aby jsme se zachránili. Tomu, aby se tachovští ve třetí lize udrželi, samozřejmě pomáhají i fanoušci, jejichž podpora je pro hráče velmi důležitá. Chtěl bych sem pozvat všechny lidi tady a ve okolí, aby nás přišli pozbudit na jarní sezonu a my uděláme všechno pro to, hlavně bojovností, za to můžu kluky garantovat, že bojovat budou a uděláme všechno pro to, aby jsme to tady udrželi.